Ahoj, já vás vítám u videa Úspěchy a průšvihy za měsíc srpen a září. Rozhodla jsem se to spojit takhle dohromady, protože v srpnu jsem je nestačila natočit. Ještě než se na to vrhnu, tak možná trošičku huhlám nebo zním, že se každou chvíli rozbrečím a mám asi dost červený nos. Není to rozpatlaná rtěnka, ale jsem nemocná, takže doufám, že to nějak spolu dneska zmákneme a snad příště už budu v kondici a budu mluvit nějak normálně. Začínáme. Já začnu rovnou průšvihama, ten tady mám jeden jediný za uplynulý dva měsíce, je to hlavní důvod taky, proč nevyšlo minulý měsíc samostatný video, a to protože já tyhle ty videa natáčím na poslední chvíli, vždycky ten týden, co to video má vyjít, tak si sednu a natočím to. No a v tom týdnu nám zemřel strýc, bylo to takový zčista jasná, vůbec jsme to nečekali, protože strýdovi nic nebylo a najednou už tady nebyl, takže jsem tohleto dala úplně na vedlejší kolej a já si myslím, že to úplně jako všichni pochopíte, nikdo asi ode mě nečeká, že když mám nějaký trap osobním životě, že tady se bude jako usmívat a tvářit se, že o nic nejde, tak to je jenom úvod a nechci, aby tohleto video bylo nějak smutný, takže se rovnou přesunu k těm úspěchům. Jednoznačně nejlepším zážitkem za měsíc srpen byla návštěva Disneylandu, který jsem dostala v rámci svých narozenin. Jela jsem tam se ségrou a s neteří. Naprosto jsem si ten den užila, protože já miluju tyhle ty disneyovské pohádky, tyhle ty postavičky. Když tak tady vám poběží odkaz na vlog, který jsem tam natáčela a dole v infoboxe najdete související článek. Bylo to naprosto úžasný a rozhodně se tam musím vrátit, protože ty parky jsou dva vedle sebe. My jsme byli v tom zábavním parku, kde jsou teda atrakce, různé horské dráhy, dům strašidel, přírodní divadlo, moc hezky je to tam udělaný, určitě to stojí za podívání, je to trošičku dražší, nás vyšel vstup na 52 euro, čistě jenom do toho zábavního parku, ale prodává se i zvýhodněná vstupenka, kdy můžete i do těch vedlejších disneyovských studií. Určitě to doporučuju, ale doporučuju to spíš pro větší děti, protože pokud chcete jít na ty zábavní atrakce, tak většina z nich je právě omezená buď věkem, anebo výškou. Omezený vejškou jsou hlavně horské dráhy, které já teda naprosto nesnáším, takže jsem mi měla vyznačený v plánku, abych tam určitě nechodila. Nakonec jsem se nechala ukecat a vlezla jsem celkem na dvě horské dráhy. Přičemž horská dráha Indiana Jones nebyla tak hrozná, ale druhá dráha, která simuluje vystřelení do vesmíru, její název vám napíšu tady, byla naprostá katastrofa. Samotné vystřelení bylo jako v pohodě, to jsem si říkala tak jako fajn, skvělý, nic se neděje, ale pak strmej pád dolů. A několikrát taky jedete strašně dlouhou dobu hlavou dolů, což já naprosto nesnáším. Hrozný tlak v hlavě mám vždycky a mám pocit, jako že mi zalehnou uši, že budu zvracet a že to prostě už nevydržím. Celá jízda mohla trvat tak 3 minuty, bych řekla, tak odhadem. A já jsem za celou dobu otevřela oči jenom asi na 15 vteřin, když jsme projížděli nějakým červeným tunelem. Pak jsme z něj vyjeli a byly tam makety planet, přičemž Saturn byl tak strašně nízko, že jsem měla pocit, že se o něj urazím hlavu, takže jsem úplně zaplula do té sedačky, zavřela jsem ty oči a úplně jsem si říkala, pane bože, ať už je konec, ať už je konec, já už to nevydržím. Takže jsem poučená pro příště, že už nikdy na žádnou horskou dráhu nemám lézt, ale určitě by jsem se tam chtěla vrátit a chtěla bych se podívat do těch druhých studií, kde vlastně vám ukazují, jak ten film vzniká, můžete si namalovat svůj vlastní animovaný film a pak si ho můžete odnést domů. Samozřejmě úplně nejvíc jsem se těšila na ten průvod těch animovaných postaviček, který je naprosto dokonalý. Už jsem tam stála půl hodiny předem a bylo to tak akorát, protože ty lidi tam opravdu chodí takhle hodně dopředu, aby viděli co nejlíp, aby si zajistili ty nejlepší místa. A úplně stejně tak to chodí i na tu závěrečnou show, na ten ohňostroj. Což my jsme trošičku podcenili a přišli jsme pozdě a už jsme nechytli místa přímo naproti tomu zámku. Stoupili jsme si teda bokem, ale musím říct, že to byla docela škoda, protože oni k tomu ohňostroji mají i vodní show, kde vlastně na té vodě promítají nějaký obrázky a z boku to tolik nevynikne, není to tak vidět a hlavně z boku střílej i ten závěrečný ohňostroj, takže veškerý ten dým vlastně jde na vás a znemožňuje vám i krásný výhled na ten zámek, kde se promítá nějaká ta show. Takže určitě, jestli se tam chystáte, tak stojte na tom náměstí, ať máte přímo před sebou ten zámek, ať si to užijete. Já jsem sice ten závěrečný ohňostroj a celou tu show natáčela, trvalo to asi půl hodiny, ale díky tomu dýmu a díky tomu, že to bylo ze strany, tak to není úplně tak krásný a do toho vlogu jsem to nezařadila. Úspěchem určitě byla i výhra ve výzvě od Vivantisu Být sám sebou, já už jsem vám to tuším zmiňovala. Vyhrála jsem 1000korunový poukaz na to, abych si vybrala něco z jejich e-shopu, což jsem taky udělala, ale byly tam nějaký průtahy, protože jsem si tam naházela věci, které momentálně nebyly skladem, tak se to tak různě jakoby protahovalo. Nakonec jsem si teda musela vybrat i nějaký jiný věci, aby mi ten balíček už mohli konečně poslat. Jestli vás to zajímá, jestli vám to uniklo, tak tady poběží odkaz na video, kde vám ukazuju ty věci, které jsem si tam teda pořídila, nebo
koho nebaví koukat na celý video, tak dole v infoboxe bude odkaz na článek, kde vám ty produkty ukazuju. Mám z toho neuvěřitelnou radost, jsem ráda, že jsem se nakonec zapojila, i když jsem to původně neměla v plánu. Ale určitě jsem ráda a nelituju toho. A druhou věcí, kterou bych tady chtěla zmínit, tak je navázání spolupráce se Sportik, protože já tuhle tu kosmetiku jsem viděla u jiných youtuberek a blogerek a hrozně mě to zaujalo, ale pořád jsem se nedokopala k tomu něco objednat, takže když mě oslovili, tak jsem z toho měla úplně ohromitánskou radost. A samozřejmě už ty produkty mám některý vypoužívaný, takže brzo je uvidíte ve videu bez obsahu a uvidíte taky samostatný recenze na blogu. Na konci srpna jsme vyrazili s kamarádkou Nikčou taky do Drážďan na nákupy do Primarku. Já jsem si myslela původně, že tam zůstaneme tak 2-3 hodiny, pak si projdeme Drážďany, že tam něco hezkýho nafotím, že je na to ideální počasí. A nakonec jsme v Primarku byli skoro celou dobu toho zájezdu. Já už jsem kdysi v Drážďanech byla, ale byla ohromná zima, mě vůbec nebavilo tam chodit a fotit ty památky, takže doufám, že se tam nějak dostanu znova a že zase bude vhodný počasí, abych si tam teda něco nafotil. Jestli jste někdo v Drážďanech byli a máte tam tip na nějakou dobrou restauraci nebo kavárnu, tak mi to určitě napište dolů do komentářů. Novinkou u nás doma, nebo ne u nás, ale u přítele doma je, že si pořídil kočku. Já mám teda 2 kočky a ze začátku s tím byl docela problém, že přítel má alergii, ale z ničeho nic alergie někam zmizela a pořídil si k sobě domů taky kočku. Vybírali jsme teda docela narychlo, byl to okamžitý nápad, že si pořídíme kočku nebo kocoura. Takže jsme najeli na internet, zadali jsme tam nějaký inzeráty, daruju kočku a za hodinu už jsme si pro ní jeli. Jeli jsme teda do českého Štemberka, vybrali jsme si kocourka a přítel ho pojmenoval Geralt. Po dlouhý době bych vám chtěla taky doporučit nějakou youtuberku, tentokrát Frogface Market, což je moc sympatická a hezká slečna. Neřekla bych, že zaměřením videí nějak vyčnívá z davu, jsou tady nějaký vlogy, najdete tady nějaký tutoriály, nějaký návody udělej si sám, ale jsou tady i videa typu 10 věcí, co dělají holky, co dělají chlapy, co dělám, když jsem doma sama, nebo top 25 aplikací nejenom na léto. Je to takový oddychový kanál, jsou tady i nějaký nákupy, takže určitě, jestli tyhle ty videa vás pořád ještě baví, tak mrkněte dolů, najdete tam odkaz. Stejně tak po dlouhý době tady mám i tip na nějaký film a tentokrát jsem zvolila film Mezi náhrobními kameny. Ten teda patří do skupinky akční, krimi, mysteriózní a thriller. Je to z roku 2014. Hlavním hrdinou tohohle filmu je bývalý policista lomeno vyléčený alkoholik, který momentálně pracuje jako soukromý detektiv, který teda nemá licenci. A jeho klientelou jsou lidi, kteří nemůžou z jakéhokoliv důvodu dojít na policii. Takže dá se říct, že třeba drogoví díleři. A právě jednoho dne tady toho hlavního hrdinu jeden drogový díler osloví, aby vyšetřil, kdo unesl a brutálně zavraždil jeho manželku. Víc vám k tomu asi říkat nebudu, protože jsem docela trouba na tohleto vysvětlování a určitě bych vám to naspoilerovala a řekla bych vám celou tu zápletku, včetně rozuzlení, takže nic víc vám k tomu říkat nebudu. Odkaz dole najdete na ČSFD, má to 70%, takže na to mrkněte a dejte vědět, jestli se vám to líbilo. Jako poslední tady mám 2 knížky, tou první je teda Dravec od Adama Barney, tuhletu knížku jsem kupovala u nás v knihkupectví ve slevách za 49 korun. Osobně bych tuhletu knížku označila jako psychotriller, ale na stránkách databáze knih je vydaná jako sci-fi lomeno fantasy. Asi to tak je všechno dohromady. Jej se odehrává v roce 1999 v Brně, kdy je v odpadní chodbě nalezeno tělo brutálně umučené a znásilněné 15-leté dívky. Jedinou stopou je vrytý letopočet 1986 na zdi nedaleko těla, který se zdá nikam nevede a brzo se objeví další mrtvá dívka. Knížku jsem měla přečtenou za 2 dny, ten děj ocejpal, nijak dlouze se tam nic neokecávalo, bylo to akční od začátku až do konce, jenom na tom konci mě trošičku zklamalo to rozuzlení, ale věřím, že to najde svoje příznivce, že se někomu ta knížka bude líbit 100%. Já za ten konec dávám jako pár bodů dolů, čekala jsem jakoby lepší rozuzlení nebo pro mě víc přijatelný rozuzlení, ale určitě tahle knížka stojí za přečtení. Poslední knížkou je Minimalismus od Martiny Bechyňový. Já jsem Martiny blog kdysi sledovala a záhy jsem ho opustila, protože to byla samá spolupráce, samá reklama a když už to nebyla spolupráce a reklama, tak mi ty články přišly takový neosobní, nucený a falešný, takže jsem ji přestala sledovat. A z neznámého důvodu jsem si ji přednedávnem přidala na Instagramu a začala jsem ji sledovat a objevila jsem tam teda, že si vydává knížku. Říkala jsem si, proč ne, jmenuje se to Minimalismus, byla jsem zvědavá, co holka, která má kupu spoluprácí a doma zřejmě mě hromadí spoustu věcí, může kázat o minimalismu, ale jsem strašně mile překvapená. Ta knížka je teda psaná normálně, jako kdyby s váma Martina mluvila, jako kdyby s váma seděla u vína nebo prostě u kafe.
Ilustrace má teda na svědomí její přítel Ondra, je to ilustrovaný jednoduše, ale za to pěkně, fakt se to hodí k tomu názvu té knížky. A Marťa vám tady popisuje, jak se k blogování dostala, jaký byly začátky, jak se vyšplhala na výsluní český blogové sféry a záhy, jak ji teda opustila a k čemu teda dospěla. Je to moc hezky napsaný, jsou tady pasáže, ke kterým se budu moc ráda vracet a více o tom asi rozpovídávat nebudu. Dole v infoboxe najdete odkaz na samostatnou recenzi. Tohle to by bylo všechno pro dnešní video, abych si s vámi ještě povídala, ale plnej nos a kašel nejsou nejlepší společníci na natáčení, takže to dneska už ukončím, já doufám, že se vám video líbilo a budu se na vás těšit u dalšího. Ahoj!